Pojďte se se mnou připravit na celodenní taneční zkoušku na Evu Farnou do O2 Areny. Ráno začínám takovou chvilkou pro sebe a manifestací. Jelikož zkouška je celý den a budu pryč celý den, tak je důležité si připravit sebou svačinky a pořádné jídlo, abych měla energii. Před každou zkouškou zavítám vždycky do koupelny, kde mám takovej svůj skin routine moment. Pleť si čistím vždycky od Bioderma produkty a na pleť taky používám každý den toto vitamin C sérum od L'Orealu. Tento pocit, když vám dojde váš oblíbený parfém, je asi nejhorší. Každopádně jdeme si zabalit na celý den. Nejdůležitější je mít pití, svačinky, oblečení na celý den i nějaký náhradní. A jak můžete vidět, je to taneční zkouška, takže my musíme být all black. Já většinou nesnídám hned z rána, ale jelikož jsme měli zkoušky prostě už o 9, tak to bylo třeba. No a tak si na sebe beru své kroksy, protože nemám ráda být celý den jenom v teniskách. A tady už jdeme na sál a jsme ready to rozbalit!